Zdraví všechny mé diváky a vítám vás u mých názorů na Black Panthera. Jak vidíte, tak nemám zrovna dvakrát vhodné tričko pro tuto událost, nicméně budeme ignorovat, že tam ten znak není a že je tam znak Black Panthera, jelikož triko s Black Pantherem mám zrovna v pračce, takže ho nemůžu mít na sobě. A povíme si teda o tom, jak ten film dopadl, co si o něm myslím, a samozřejmě tuhle reakci rozdělíme jako vždycky na dvě sekce. Nejdřív se pokusím udělat nespoilerodní sekci, která bude samozřejmě na začátku, a potom se podíváme na spoilery, předtím bude varování pro ty lidi, kterých se nechtějí nic vyspoilerovat, aby včas recenzi vypli. A pak se možná ještě můžeme podívat tak trošku do budoucna, jak to vypadá z Infinity War, co se dá očekávat dál od Marvel filmu. Takže, Black Panther. Film je hodně povedený. Není to žádný průser, ale na druhou stranu řekl bych, že se nejedná ani o žádný o žádný film z Marvelu, který by nějak suprově vyčníval nad všechny ostatní, nebo takhle. Dalo by se říct, že svým způsobem vyčnívá nad všechny ostatní, a to díky tomu, že vlastně je to první superhrdinský film, který se odehrává vlastně v Africe, zaměřuje se na africkou kulturu a její hlavními hrdiny jsou prakticky samí černoši. Je to takový 80-90% filmu je černošská populace a ty zbylý procenta jsou běloši a ostatní rasy. Každopádně tímhle je to určitě zajímavý, jak se to zaměřuje na tu Afriku. Dále tím pádem o to se odvíjí i hudba, kterou do toho stylizovali, kde můžete slyšet nějaký takový ty bubny, občas tam hrajou takový ty hiphopový a rapový písničky. To není moc africký, to je spíš ohledně té černošské kultury. A celkově tenhle ten nádech tomu filmu podle mě hodně pomohl. A hlavně pomohl té věci, že ten film opravdu je zase trošku něco jiného z Marvelu. Vemte si, že třeba Doctor Strange vyčníval zase tím, že se tam používaly ty různé dimenze, ta magie. A Marvel prakticky se snaží poslední dobou dělat ty filmy tak, aby každý byl trošku jiný, aby každý trošku nějak zaujal a nebyl na stejné brdo. A hromadě lidem se Black Panther líbil, co jsem slyšel, některý zase opak ne. Je zajímavý, není to tak šílený jako u Star Wars epizody 8, že by se to rozdělilo na dvě striktní skupiny, ale pořád jsou tady ty skupiny, některým lidem se ten film hodně líbil, jsou pro, některý prostě říkají, další Marvelovka, nic moc, jako my se s tím obloub nedecháme, ten film je průměrný. A já patřím do té skupiny, že možná ani do jedný, protože mně se ten film líbil, ale neříkám o něm, že je třeba jako nejlepší Marvelovka. Je to asi díky tomu, že já osobně jsem spíš sci-fista, jsem na space opery, a tudíž i když se mi ten film líbil, tak si ho nezařadím mezi svý top Marvelovky, protože můj top Marvelovek už nejde je tak překonat. Mezi mý top Marvelovky, takhle řeknu to po pořadě. Já se strašně tím dlouho přemýšlel, jak se řadit Marvelovky o to nejlepší, jako nejoblíbenější a po nejhorší. A upřímně, těch filmů už je tolik, že ten seznam by musel být vypsaný na opravdu jako v pořadném listu papíru a musel by se furt přehodnocovat. A vzhledem k tomu, že těch filmů už je tolik a další budou přibývat, tak se to nedá už takhle pořádně aktualizovat a seřadit. Protože ty filmy, skoro všichni filmy jsou nějakým dobrý. Takže můj top vlastně jsou 4 filmy. A potom jsou ty ostatní filmy, ty dobrý filmy, které mě baví, na který se rád podívám. A potom je Hulk. Jo, protože prostě Hulk z nějakého důvodu mi přijde jako nejslabší z Marvel, který jsem viděl, z Marvel Cinematic Universe. A
tam asi zůstane a zatím je nepřekonaný, takže prostě všechny si rád pustím, na všechny si rád kouknu, ale na to Hulka, na to mi stačí se podívat třeba jednou za 5 let a jsem spokojený. Nepotřebuji ho vidět víckrát. No a mezi ten 4 top se teda Black Panther nezařadil. Ten 4 top filmů je celkem teďko pevně upevněný a prakticky má šanci se tam dostat možná Infinity War. Má šanci tam s tím něco udělat, uvidíme. To je zatím asi aktuálně jediný film, který si myslím, že by se tam mohl dostat. Jak říkal, jsem fanoušek space opery, science fiction, takže asi je jasný, co se mezi tyhle ty filmy těch 4 dostalo. Takže na prvním místě jsou Guardians of the Galaxy 2, na druhém místě jsou Guardians of the Galaxy 1. díl, na třetím místě je Thor Ragnarok a na čtvrtém místě je Iron Man 3. Vím, že Iron Man 3 má hodně lidí, odpůrců, kteří ho nemusí. Za mě je to nejlepší Iron Man. Ta trojka se mi prostě líbila nejvíc. Každopádně vrátíme se k Black Pantherovi. Jak jsem říkal, hudba je strašně taky zajímavá, originální. Jak jsem říkal, další věc je ta, že tímhle je to inovativní. Tím, že se odehrává v Africe, že to sleduje příběhy Black Panthera. Příběhy Black Panthera. Prakticky se to zaměřuje. Je trošku bych to řekl, že to i částečně je inspirovaný komiksem, jako vždy. Marvelovky se jenom inspirují komiksem, nejdou přesně podle nich. A tudíž tam vidíte vlastně celý ten rituál, jak se předává například moc z jednoho Black Panthera na druhého. Stejně jako v komiksu máte tam Ulysses Klaw, nebo jak se jmenuje, Klaw. Každopádně strašně mě překvapilo, možná je to jenom moje chyba, že oni mu tam říkají Klaw a já jsem vždycky dělal za to, že je to Klaw, Klaw, že to píše Klaw, že jo. A myslím si, že ono je to častěji pravda v obojím, nejsem si jistý, že jsem to zkoumal, ale mám takový pocit, že ten člověk, ten záporák, se vlastně klasicky jmenuje Ulysses Klaw a potom, co se z něj stane vlastně ten super záporák, nebo prostě jak dostane tu ruku, tak mu začal přezdívat Klaw s V dvojitým. K tomu tady bohužel nedošlo, nicméně hraje ho Andy Serkis a musím říct, že ten opravdu, ten do toho dává hodně, je vidět, že si užívá strašně roli, kde není digitální, že konečně když nemusí hrát Gluma, King Konga, Snowka a další digitální obludy, takže si opravdu tu roli užívá a strašně vyčnívá na ostatní postavy. Je škoda, že má tak málo prostoru. Myslím si, že kdyby ho měl víc, tak ten film prostě strčí do kapsy a ostatní herci si neškrtnou. Takže možná proto tam má to prostoru míň. K tomu se ještě vrátím ve spoilerní recenzi samozřejmě víc. Nechci tady říkat, co tam Klaw všechno dělá. A samozřejmě, co se týče ostatních herců, tak ty taky nehrajou špatně, ale prostě ten Andy nad nima vyčnívá. Co se týče herce Black Panthera, tak ten má většinou takovou kamennou tvář, chová se jako král, je sympatický, jeho mladší sestra, Shuri tuším, tak je vlastně geniálnější než Tony Stark, co se týče vynálezu. Je prostě vidět, že je taková pubertěčka, je to strašně zábavný charakter, stejně jako ta velitelka stráží, ta kapitánka. Ta je taky hodně povedená, pak je tam Nakia, což je Black Pantherova ex. Ta mi nepřišla zase tak výrazná, je v pohodě. Je to spíš taková ta hezká tvářička, na kterou si dá koukat. Měla celkem dobrou výbavu, má myslím takový ty... jak se to jmenuje? Čakran? Jak mu používala Xena, takový ty vrací kruhy, tak ty má. Co tam ještě dál? Jo, je tam Zuri, což je takový jejich šaman, který ho hraje vlastně, nevím jako jméno, nemám hlavu na jména, hraje ho ten týpek, který hrál v Rogue One. Lois, Deception! No toho vola, že jo, jak byl napůl kybernetický, jak byl radikál, no, taky mi vypadlo jeho jméno. A to se pamatuju nikdy z nějakého důvodu.
Každopádně ten tam je, ten je taky výborný. Samozřejmě tam máte i nějaké flashbacky Civil War, takže tam vidíte i tátu Black Panthera, původního krále Wakandy, ten je tam samozřejmě i v nějakých dalších úvodech, protože ve filmu se samozřejmě bude probírat i nějaké věci z minulosti, které jsou tam dost podstatné. Hlavní záporák je Killmonger, což je, nebudu tady rozebírat teď v těch spoilerových reakcích jeho minulost, každopádně je velice dobře zahraný a myslím si, že Black Panther, ten film, vyniká taky tím, že upřímně ten záporák není tak černobílý, něco jako byl Vulture ve Spider-Manovi, ale tady je to ještě daleko podle mě víc radikálnější. Vy můžete s tím záporákem poměrně dost soucítit, chápete, proč se stal záporákem, co se tam dělo kolem toho a že to, proč se staly záporáky, z nich prakticky udělal svět, udělal to z nich vliv okolí. Fuj, nešel jsem vymáčknu. Taky točit po ránu. A upřímně, já teda s ním soucítil asi v pár okamžicích ve filmu, ale vždycky to pak bylo zabitý těma jeho činama. Bylo to zabití tím, jak se choval a celkově ten film nás trošku jakoby spal do té pozice, že prostě vy musíte vědět o tom, že ten je ten záporák, vy musíte jakoby mít jasno, že je tenhle ten zlej a musíte spíš fanit tomu Black Pantherovi. Možná kdyby to bylo třeba rozdělený na dva filmy, nebo ten film nebyl přímo vysloveně striktně o tom Black Pantherovi, tak s tímhletím tématem by se dalo trošku pohrát víc a mohlo by to dopadnout trošku i jinak. Každopádně, kdyby se v tom něco víc hrabalo, tak pak by možná to dopadlo i tak, že by Black Panther to nakonec vylezl jako ten záporný společně s Wakandianama. Takže myslím si, že ten režisér tuhletu zápletku uhrál jakž takž dobře. I těm vývoj těch postav, co se týče filmu a budoucnosti Marvelu, takže určitě to bylo dobře udělaný. A souhlasím prakticky i s tím, jak to skončilo. Celkově nevím ještě, co bych k tomu Black Pantherovi dodal. Jak říkám, rozhodně film, který stojí za to, co se týče fanoušků Marvelu, i těch, co jsou fanoušci Marvelu, ale jsou fanoušci třeba akčních nebo superhrdinských filmů, nebo těch afrických, nebo takových těch, co jsou něčím zajímavý, něčím převratný. Rozhodně Black Panther je podaný dobře, není to vysloveně dělaný tak, že by tam byli prostě jenom černoši a vysloveně nám říkali, že všichni bílí jsou špatní. Samozřejmě jsou tam nějaké záporné postavy a jsou tam jak bílé, tak černé záporné postavy. Dělali jsme si s kamarádem srandu, že ve filmu hrají černoši a hobiti jenom. Protože tam máte vlastně pouze dva hlavní nebo hlavnější lidský charaktery a to je právě Klo a agent Ross, který už byl v Civil War a asi agenta Rosse hraje týpek, který hrál Bilba a Klo a vlastně hraje Andy Serkis, který hrál Gluma. Každopádně teďko bych asi ukončil nespoilerovní reakci. Jak jsem říkal, když to shrnu, tak Black Panther rozhodně stojí za pozornost. Není tam přehršeno akce, ale užijete si ji. Je ta výborná právě honička v autech, ten souboj na konci. Wakanda je hodně zajímavě udělaná, vypadá jak napůl takový kešik budoucnosti. Jo? Ty stavy vypadají trošku jak z kešiku ze Star Wars a nejsou jenom dřevěný, je vlastně v tom daný asi i to vibranium a tak, než čeho stavěli. Prakticky to vyplývá z toho, že Wakanda
je skrytá, všichni si kolem myslí, v celý svět si myslí, že jo, že Wakanda je nejchudší země, prostě nějaká chudá země a oni jsou víceméně vyspělí a bohatí, jenom jsou skrytí. A vlastně ta jejich technologická vymoženost, ten technologický vývoj se vyvíjel samostatně, okolní země ho moc neovlivňovali, aspoň to tam říkají. Já osobně si myslím, že částečně trošku ovlivněný byl, protože jsou tam technologie, které vypadají podobně trošku jako technologie například Shieldu nebo Starka, takže i když tam mají dosti zajímavý vlastní technologie, dovolil bych si tvrdit, že okolní svět se trošku na nich taky podepsal, přeci jenom Saudi Black Panther do okolního světa taky vylízal, takže si myslím, že se občas inspirovali nebo si nějakou technologii vypůjčili. Takže, jo, za mě rozhodně palce nahoru, velice film doporučuji, rozhodně si aj zajděte a doporučuji si počkat na druhou potitulkovou scénu, trošku nabih na Civil War, na Infinity War, dalo se to čekat a no to je i propojí s Civil War, jako ty filmy jsou částečně všechny propojený, že jo, nicméně teď po Black Pantherové nás už bude čekat Infinity War, takže by bylo divné, kdyby tam vůbec nebylo nic o nich řečený, o tom dalším filmu. Ale v celku filmu, když nebude počítat tu potitulkovku, tak to žádná příprava na Infinity War není, ten celkový film, jo. Maximálně je to příprava v tom, že vám konečně dají poznat tu postavu Black Panthera, která bude v tom dalším filmu. Nicméně jinak nečekejte, že se budou probírat Kameny nekonečná, že se bude probírat Thanos, nic takového, nečekejte. Nebude. Tak, a teď už se koukneme na ty spoilery. Takže, čím začneme? Samozřejmě v Black Pantherově je hromada zajímavých odkazů na další Marvel filmy a je tam hromada, nebo není tam hromada propojení, ale jsou tam nějaké náznaky, nebo já si myslím, že jsou tam náznaky na poslední Kámen nekonečna, na Infinity Stone, protože tenkrát i v Marvelu prohlásili, že než bude Infinity War, tak nám odhalí, nebo budou v Marvel filmech ukázány všechny Infinity Stony. A kdyby to nebylo tím pádem ukázaný tady v Black Pantherovi, tak už není nikde jinde možnost, kde by ten poslední Infinity Stone, ten kámen duše, byl ukázán. A tudíž vám řeknu moji teorii, u který si myslím, že by je dost nadějný, že by to mohlo ukazovat to, nebo naznačovat to, kde ten poslední Infinity Stone je. A zároveň bych ještě se rád vyjádřil k tomu, jak byly stvárněny některé postavy Black Pantherovi. Samozřejmě celý vlastně ten děj, jak byl udělaný Black Pantherovi, nebyl špatný, ale myslím si, že na to doplatila trošku postava právě Kloa, na kterým nás smysl říct připravovali, nebo byli jsme ani natěšení od Avengers 2, kdy byl poprvé představen a byla mu tam useknutá ruka a teď jsme si říkali, jo, tak to je jasný, to je prostě náznak a příprava na Black Panthera, tohle co bude ten záporák, který tam bude dávat čočku, stejně jako v komiksech, kde patřil mezi jen jakoby ty hlavní záporáky a později se z něj stal vlastně docela zajímavý záporák, protože už dokonce mohl být tuším nehmotný, že byl už pak stvořen z čistého jako sonického zvuku. Jak vidíte, prostě ten charakter se dál vyvíjel. A už jen to, že ho hrál Andy Serkis a jak ho podával, tak si myslím, že ten záporák měl určitě velký potenciál. Měl. Proč se říká měl? Protože v půlce filmu zhruba, možná ani ne v půlce, je Klaw zabit Killmongerem z toho důvodu, aby posloužil jako klíč Killmongerovi k tomu, aby on se dostal do Wakandy, protože vlastně Wakandiany Klaw nahání, takže prakticky všechno směřuje k tomu, že když Klaw nedostane Black Panther, tak poslouží jako
záminka pro to, aby se Killmonger dostal do Wakandy, což jakoby se stalo. Nicméně podle mě se to dalo udělat i tak, aby ho Killmonger nezabil. Nicméně to by pak samozřejmě režisér nemohl ukázat, jak je Killmonger chladná svině, která se prostě nebojí zabít, jde přes mrtvoly a je mu to jedno. Že jo. Každopádně vždycky v těch filmech, hlavně v Marvelu, jde udělat to, že se postavy vrátí, že nějak ožijou, že přežijou. Tady samozřejmě by to asi nějak šlo udělat, vždycky nějaký způsob, ale jak zná filmový vesmír Marvelu, tak oni asi nebudou mít důvod se ke Klovi jakkoliv vracet, aspoň ne v blízké budoucnosti, což je, jak říkám, škoda. Na jednu stranu, podle mě se připravili o záporáka, který měl sakra velký potenciál, a upřímně je to jedna z mála věcí, která mě v tom filmu poměrně dosti nakrkla. Jo? Protože opravdu ta postava se mi líbila. A každopádně, jak jsem říkal, tak Killmonger se vlastně stvořil z toho, že jeho táta zemřel rukou původního Black Panthera, vlastně táty T'Chally. A jsou to takový ty hříchy minulosti, o kterých vlastně nový Black Panther, hlavní hrdina, nevěděl. A pak se to právě dozví od Zuriho, který byl příčinou toho, že jeho táta zabil tátu Killmongera, a jeho táta to, jak se říká, trošku posral, prostě ho tam nechal mrtvýho, že jo, nepostaral se o to dítě, a pak se to samozřejmě vleklo dál. Dost taky navazuje jakoby na to ten styl toho, že Wakanda se nevměšuje do okolí, do ostatních zemí, nestará se o zbytek země, pouze se stará o sebe, aby přežila. A je tam prakticky tohleto, tahleta myšlenka je tam dosti jakoby v tom filmu omílána. Tečela o tom dost, jakoby tam debatuje s ostatními obyvateli, přemýšlí, jak se zachovat. Ve finále víme, jak to dopadne to dobře. Vlastně díky těm hříchům z minulosti, i svého otce a tomu, co udělal Killmonger, tak on se rozhodne pomáhat vlastně okolním státům částečně. Uvidíme, jak mu to půjde, jak moc to rozvine. Samozřejmě moc to třeba dlouho trvat ani nebude, vzhledem k tomu, že ta vlíte Thanos a všechno to podělá, všechno zničí. Takže jako úmysl dobrý, ale přišel už dost pozdě, takže myslím, že Wakanda se nestačí ani moc sharenout, podělit o tu technologii před Infinity War. Takže asi tak. Ale jinak, jako, jak říkám, ten Killmonger byl tímhle tím výborný, že vlastně to bylo dítě, který vzniklo vlastně zde dítě Zapora, který vzniklo z dítěte, který vyrůstalo na ulici, mělo na něj vliv to prostředí, že prostě on žil ze zloby, z hněvu za to, že Wakandani zabili jeho tátu, že odmítli pomoct ostatním jeho lidem, který prostě žili v chudobě, po světě a tak dále. A prostě tahle ta myšlenka ho poháněla kupředu a vlastně udělala z něj to, co je. Díky tomu zabíjel, aby se vlastně dostal, aby se mohl do Wakandy, aby se setkal s Black Pantherem. Trošku mě mrzelo to, že on vlastně svaluje hříchy je otce vlastně T'Chally na něj, na T'Challu, že jo, a je to trošku, podle mě z toho filmu strašně chybí, třeba na konci, když se tam koukají na ten na tu Wakandu, tam chybí prostě to slovo, ta věta, kde by Black Panther řekl Killmongerovi, že se mu za to omlouvá a že není svůj otec, že vlastně nenese zodpovědnost za to, co udělal jeho otec. Jo, něco takového. Ale on mlčí a celou dobu jenom na něj čumí. A já furt čekal, kdy mu to řekne, ale podle mě on si nechtěl zároveň jakoby lajznout to, že by pošpinil svého otce, jakoby, že by vysloveně řekl na veřejnosti,
hlavně tomuhle tomu člověku, že prostě on za to nemůže, ale že to bohte od, že ten to posral. On to prakticky nepřiznal za celou dobu, by se dalo říct podle mě. Jako, částečně jo, ale řekl to jen tomu otci, on vydal tomu otci v tom snovém světě. Mimochodem, ten snový svět určitě stojí za zmínku, protože když se to viděl poprvé, tak jsem říkal, aha, takže Marvel nám teďko potvrdil, že existuje něco jako posmrtní život, tímhle s tím. Ale na druhou stranu nám to mohl vyvrátit, protože to mohly být jenom ty halucinace z těch kytek, jo. Že to, co tam vidí, jak se setká s tím otcem, že to není reální, že je to pouze v jeho hlavě. Takže myslím si, že tyhle ty věci jdou vyložit dvouma způsoby, je to hodně zajímavý. A samozřejmě se od toho odvíjí další věc. A to je poslední Infinity Stone, který je kámen duše. A kde by teda mohl být, co myslíte? Protože vlastně na Wakandu spadl meteorit Vibrania a z toho to teďka těžej. A já si teda myslím, moje teorie je ta, že poslední Infinity Stone je právě v tom meteoritu, který spadl na Wakandu, je někde v tom Vibrániu, prostě někde třeba uprostřed toho. A ten kámen duší právě dělá to, že ovlivňuje tu faunu a floru, která tam roste, ale tu floru teda. A ty kytky vlastně jsou tím nějak ovlivněný a ty halušky, to co oni viděj, tak to dělá právě ten poslední Infinity Stone, ten kámen duší, že vlastně vidí do duše, že se právě setkají s těma předkama a tohleto. A tohle je podle mě vliv posledního Infinity Stoneu a toho, že někde v té Wakandě, pokud není v tom šutru, v tom Vibrániu, no v šutru, v meteoritu, tak bude někde tam, ale podle mě tohle je geniální věc, kde by on mohl být. Oni o tom nevědí a on tam furt je a ovlivňuje je. A dávalo by to smysl, proč Thanos vlastně v těch trailerech útočí na Wakandu. Jo? Vypadá to, že se tam semele jedna z hlavních bitev v Infinity War. Samozřejmě poslední potitulková scéna není jak, nějaká extra super důležitá, ale potěší fanoušky Marvelu, protože se tam probere Bucky, samozřejmě je tam vidět Bucky. Bohužel žádný další náběh na Infinity War s Thanosem a tak dále, jiný postavy, že by se tam někde mihnuli, jak si říkám, není. A trošku mě zaráží fakt, že bude Infinity War a potom je Ant-Man a Wasp. A nechápu teda, kde se ten Ant-Man a Wasp budou odehrávat. Mezi Infinity War, ale to z toho traileru moc nedává smysl, tam by nevypadalo, že by ten okolní svět byl nějak ovlivněný Infinity War, že by se tam válčilo, že by to bylo poškozený od Thanose. Skoro to prostě vypadá, že oni tam v Ant-Manovi a Wasp řeší následky furt Civil War, toho, že Ant-Man pomohl kapitánovi a je z něj teď zločinec. A proč tím pádem ten film nedali před Infinity War? Marvel většinou nedělá moc často to, že by se snažil přeskakovat nějak dějově filmy. Tím pádem teď bude Infinity War a pak se vrátíme zase v čase a budeme se koukat na Ant-Mana a Wasp, to bude strašně matoucí. Ale asi to tak bude, no. Je to divný, ale je to tak. Je to fakt divný. Asi to tak bude. Uvidíme. Třeba vás to překvapí, třeba se to fakt bude odehrávat během Infinity War. Uvidíme, jak ta první část Infinity War dopadne, jak na ní bude navazovat ta druhá. Celkově se na to zvědaví. Nevím, co od toho čekat. Každopádně už je to za dveřmi. Já jsem hodně zvědavý, jak konečně stvární Thanose, když tam bude tak dlouho, protože Marvel slibuje, že to bude opravdu hodně zajímavý záporák. Chtějí prostě z něj udělat ikonického záporáka, který tam bude mít svůj vlastní charakter a prakticky ten film bude částečně o něm, že Infinity War je hlavně o Thanosovi a ostatní ty hrdinové jsou spíš to kolem. Takže uvidíme, jak si ten Thanos bude vykreslit. A ještě něco Black Pantherovi, když jsem tady. Nevím, asi ne. rozhodně vyjádřete se vy do komentářů, jak se vám film líbil, protože jsem na to zvědavý, jestli natočí někdy pokračování Black Panthera, nebo jestli to už jen u jednoho filmu. A celkově mě zajímá váš názor na to, jestli jste to už viděli, tak určitě mi písněte, jak jste spokojený, jak se těšíte na další Marvel filmy a co si myslíte o tom, co se tam vlastně dělo, co si myslíte o poslednímu kameni nekonečná, jestli je to
jestli si myslíte, že ta má teorie je korektní, že by mohla dávat smysl, a nebo jestli si furt myslíte, že poslední Infinity Stone je v Heimdallovi. já tomu nevěřím, mně to přijde blbost a nedává to podle mě ani smysl, co se týče děje Infinity War, který bude. Ale o tom jsme se myslím už taky někde bavili. Takže pro dnešek je to ode mě vše. Myslím si, že tohle to bylo poměrně vyčerpávající a těším se vás někdy u dalších reakcí na filmy nebo dalších mých recenzí. Mějte se.